Dobrý večer. Dobrý den, já jsem Mikuláš, to je čer a někde za náma běží anděl. Loni jsme to nestihli, předloni jsme tady byli a to jste nám slibovali, že budete učit. Tak jsme se přišli podívat, jestli to tak opravdu je. Co, byli jste hodní? Jo, neslyším žádné ano. Jo, ano. Jo. Jo. Já se podívám. Kdo lže, ten krade a do pekla se hrabe. Já se podívám tady do své svaté knihy, kde je všechno napsané. No ale já tady žádné hodné děti nevidím. Nela. Kdo pak je Nela? Ty? Nechce uklízet, nechce ráno vstávat. To tady je všechno napsané. Co? Adélka. Nechodí včas spát, steká se, nechce si umývat lásky. Jak je to možný? No, Laura, nechce se jí vstávat, trénovat, provokuje bráchu. Co? No, tady to je napsané všechno. Simon, steká se, pere se. Špatně píše. Já vím, že tě Simon to zajímá fotbal, ale já s tebou mluvím. Takže co? No, teď už je pozdě brečet. Tak aspoň nějakou básničku, každému písničku. Někdo nám řekne básničku? Já. Ty? Čertík a čertidlo vlády mi pověla a tenhle čertík spalil si čertík, když chtěl osadit ten svůj ústní jazyček. To je skoro jako to věčete. Když já nevím, jestli to mám vzít, když nám lže, že byl hodnej. Taky nevím. Ještě tak. Někdo? Mikuláši, Mikuláši, kdo to tady děti straší, kdo tu řinčí řetězem a proč s tebou přišel jsem. Rohatý, rohatý, s kožichem až na paty, rohatý, rohatý, černý střapatý. A ty? Hudery, hudery, dupy, dupy, čert nám přišel do chalupy. Hudery, hudery, už je tu. No. Nápověda. Já si nespomenu. Napověz. Já nevím. Tak si začni ještě jednou, třeba si vzpomenu. Hudery, Zaklepu. To nevadí, to nevadí, ale bylo to hezky. Tak, tady budu na světě má svědky, ale když bych to rád teda svědky, že bude to už hodně. No má to hlavní z každému roku na slib, ano? Bude mám hodně. Čertaj to musí zesnout. Čertovi se nelže.
A u toho jsem měl kousek, že bych si tě vzal za to lhaní. Takže do příště, ano? Tak my si to přijdeme zase za noc kontrolu. Pojďte se vyfotit ještě s šéfem? Dobrý.